Takže nazdar lidi, zdraví vás hlavní admin serveru Woodencraft. Je tu se mnou i vedlejší admin Smile. Ahoj, ahoj. Jestli si vzpomínáte na to, kde byl Master Karel, jak se jmenuje to studio? CBP Studio? No, jestli si pamatujete CPP studio, tak Smile tam byl a já taky. Ale teď chceme vás províst na tomto serveru, kde jsem já hlavní admin, zakladatel. A já jsem admin. Čekat. Ježiš, já jsem se odspojil. Já jsem taky debil. A mluvám se za ty zvuky, mám totiž... Tak si zničil zvuk. Nevadí, tak... Mám províst já nebo ty? No tak ty to tady znáš líp. A teď jo. Takže tady jsou admini. Tady je Smile admin, Tigr SGM jako zástupce hlavního admina a tady jsem já hlavní admin, tady jsou vedlejší admini jako admini a tady do téhle místnosti musíte jít, jinak budete mít průšvih. Tady jsou totiž nápovědy, pravidla a vysvětlivky. Takže půjdete dolů a tady máte všelijaký pravidla, které na tomto serveru existují nebo jsou. Pak to jsou vysvětlivky, co znamená MGM, SGM, admin, VIP, support a hráč. Pak půjdete dolů a tady máte všechno vysvětlení, jak se dělá chess shop, teda tady ne, jo, tady jo. Chess shop, tady příkazy pro hráče, bridge, tady máte mosty, tady máte gate, tady můžete ty brány. Tady si můžete, jak se zamykají česky, tady jak dveře. Tady si můžete číst knížky a tady máte výtahy. A to jdeme nahoru. Ale co, jdeme nahoru. Takže poletíme. Tady asi jste si mohli všimnout našeho hradu. Hezký, co? Tady je Epic. Jako ten server ještě není dodělaný, ale tady je náš hotel a mlýn. Hotel a mlýn. Tam jsou tady nastavené rezidence. Takže hráči jako nepřipravujte se na grief. Takže jdeme dál. Takže tamhle je arena na podkopávanou, jsme si tam hráli s adminy, takže už je to tam trochu vykopaný. A tady máme jeden plugin na tohle. To je hustý, co? Bum, bum, bum. Takže jdeme dál. Tohle je vzducholoď admina Yetiho. Jsem si ho tady udělal. Pak tu je metro do dalšího města, který vám za okamžik ukážem. Asi jste si mohli všimnout takovýhle divný stavby, to není divná stavba, to je Mob Arena. Máme tady plugin na Mob Arenu, takže dáte, třeba si vyberete tank a tady klikněte na ironový blok a bojujete. Já dám malív. Smile, pojď. No a tady jsou tam enchantovací ty, bedínky a tady. Tady pak máme mekáč. Zajímavý. Mekáč a tady máme trampolínu známý plugin, který asi každýho baví. Boom. A tady máme saplingy, teda obchod, ještě není dodělaný, ten pak dodělám. Tak. Tady je nejhodnější admin. Nejlepší admin, koho jsem poznal, je admin na Mineworku. Pak je tu náměstí. Mekáč jsem říkal, velký krumpáč. Velká rozhledna, co jsem stavil já. Pak je tu... Ježiš, jak se tam říká, jako mi vypadlo to slovo. Ježiš, kde se pořád flákáš? Nevím. Mluv taky něco. Bla, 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 bla. To je fakt dobrý, tyjo. Pak je to teda studiometra, tady máte admin shop za 30 eur máte jeden minecart a tady ještě nedodělaná knihovna. Dáte gate a tady máte knihovnu, víc nám to neukážu, protože tam je hlavní tajná místnost pro adminy. Hej, tak pojď, povezem se metrem, jo? Ještě jsem vám zapomněl dát, že když dáte warpy, tak tady máte všelijaký warpy. Takže dáme warp, teda dáme back,
na back mají právo jen IPčka a admini. Takže si vezmeme minecart, dělej jeď. Nebo něco dělej. Já jdu první, jo. Tak pozor, uhni mi. Jedem. Jsem ti vzal minecart, nevadí? Ty zloděj. Ale rozbil jsem ti tam jednu kolej. Nevadí. No, tamhle pak jedno město, a tady už je město Farmland. Tady je to vždycky mi to slovo vypadne, jo, starosta je tady, na to pak se rozbije, starosta je tady Kenyan, je tady i na to ten warp, když dáte warp Farmland, tak se objevíte tady u té vlky, tady máte tady máte nějaký ty farmy a tady měly být zvířata, taky se tady budou spawnovat. A tady jsou pozemky. Pak tu máme skvělý město, který jsem zakládal já, nebo byl to kámoš už nápad, ale já ho rozrůstal a pomohli mi nějaký admini, což je třeba ten Smile a Tigr. Mi hodně pomáhali, Smile třeba postavu takže já vám ho hned ukážu, mělo by být někde tady, ano, je to tady, takže tady můžete vidět všelijaký ty, se pořád někde flákaš, co musíš, že jo? No, já mám tak trochu lagy, no. No jo, no, tak je to hamači se ale bude hosting brzo. No, tady je bude kostička, ale tady bude Herobrine, Kostlivec nebo Skeleton, tohle nevím, jaká padá s jahodama, tady Sonic, tady Skeleton, to jsem říkal, Pigman, Homer, já, koukejte, jak mi je to podobný, strašně co. Takže mi to je strašně podobný. Co myslíte? No jo. Pak je tu Bender, známý s Futurama, jestli se na ní koukáte. Tohle stavěl Tigr, hodně se mu to povedlo. Pak je tady zombík, zase tady někdo griefoval, ach jo, já ho asi zabiju. A tady je Nine Cat. A tohle asi pro to město všechno, takže přesuneme se do dalšího města, který se jmenuje Stonehill. Za starosta je Tigr. Pardon. Stonehill. Tak tady je vždycky mi to slovo vypadne. To nevadí, no prostě tady nějaká budova a tam ještě nedodělaná socha. Tady je nápis Stonehill a tady jsou pozemky. Je to nad vodou a pak je tu ještě, kdo má rád sníh, tak je to Warp Snow. Tady máte hned před ksichtíkem vítej ve Snow Village a hned nahoře starosta je ty 9. Východ tady tudy a východ je i tam a tady jsou ceny pozemku. Takže půjdeme tam. A je tu parcely 15x15, 500 eur, 20x20, 1000, koukneme se, kolik má money. 2 miliardy, ale na začátku máte 500 money, takže si můžete koupit 2 diabloky a pak už na to nemáte. Ale můžete stavět kdykoliv, ale výhoda, když si koupíte pozemek, je ta, že budete mít rezidenci a když vám někdo vleze na ten pozemek, tak si ho můžete krásně zabít, nebudete mít žádný problém, vezmete si jeho věci, už mu ho ani nemusíte vracet, on se naštve, nebude tu hrát a my budeme v problému. No nevadí, zase lag, ale to nevadí, to nás jako nezajímá a tak půjdeme dolů, že jo? Že půjdeme dolů. Ne. No a tady je takhle cestička. Jo, když tak je starosta Yeti, to už jsem asi říkal, že? A tady je parcely, metro. Metro. Jak zazděný. Asi ještě to, ale to nevadí. No, máme totiž nedodělaný, má ještě není spojený, ale prostě vede tady tudy, takhle tak a jede až tam dozadu. Pak teda půjdeme zase nahoru. Že jo, Smile, půjdeme zase nahoru. Dáme den, dáme den. Když tak ohledně pluginu, jak se koukněte, co tady všechno máme, třeba Magic Carpet, Seeds, No Enderman, World Edit, Autosave, Control Login Message, Sync Live, Permission X, Trampoline, World Guard, Color Fireworks, Auto Message, Anti-Creeper, Economy, Register, Auto-Me, Permissions, Modify Board, Facebook Core, Lampstone, Mob Arena, no tak si to přečtěte.
Mhm. Tak. A tady jsou pozemky samozřejmě. Takže se přesuneme ještě do hlavního města a jsme pro dnešek všechno, co? Vzali jsme to Asi jo. lupem. Tady ještě creeper nedodělaný, čekám, až ho je ty dodělá. Co je? No, tady je ten shop, Budencraft, ještě česká lajka. Když tak Slováci, není to rasismus, můžete si klidně zahrát. Jenom, že to je jenom české třeba pro Američany, aby se dozvěděli, že to je český server a hned vám ukážu, jak funguje ten Lampstone. Koukejte na ty světla. Teď dám time, nicht a koukejte, jak se změní krásně. Tada! Vidíte? To je super plugin, co? No takže, to kdybyste to pro dnešek ukončili? Co myslíš? No, tady krásný bazén, tady se můžete vykoupat a to bylo pro dnešní díl všechno, doufám, že se vám to líbilo, dáte like, sdílejte dál, po případě odběr, že jo? Že jo, Smile? A jestli znáte Mr. Veldio, tak to jsem já, akorát jsme udělali nový kanál pro jenom server, takže čau lidi, rozlučte taky. Čus. Čau.